strelované mám, hlava je dobré na tom, takže super, teším sa, že nech tam vlezem a ukážem to, čo som natrénoval za celú tú dobu. První zápas na hlavní kartě a Bohumil Lungrich za českou stranu, legenda českého MMA, 35 zápasů v 41 letech. Jeho soupeřem bude za slovenskou stranu zatím neporažený Samuel Pirát Krištofič, který to má 5-0 a dnes kromě svého vítězství bojuje také za svého trenéra Kamila Cibinského, který s Lungrichem kdysi dávno už jednou prohrál. Bude vidět respekt u Piráta, nepouští se do žádných větších akcí. Zkrátka, Lungrich je nepříjemný. Teď samo, bijeme za tobě! A tahle penalta štípla, tak to je hodně nepříjemné. Podívej, Krištofič je úplně v křeči, pravá noha se mu třese. Obávám se, že tohle asi dál nepůjde. Tohle pro Samuele Krištofiče z největší pravděpodobností nedopadne dobře. Tak co? Že by Krištofič skutečně pokračoval. Pane, viděli, jdeme dál. Viděli, jako Lungrich, uvedomující svou chybu, se uklonil svým superi, superovi. Ale nekompromisně kope do stejného místa. Přesně, to jsem si všiml, já. Chtěl ani jeden z borcov nechce prenechať režiu tohto zápasu svému superovi a poměrně vyrovnaně se drží na středě zápasiska. Ty si doma, to je tvůj deň! To je ono! Naskočené kolono, ještě tvrdé údery a je konec. Toto je naozajstný záver tohto zápasu. Samuel Pirát Krištofič! Kopanec do genitálii. Je to šport, stáva sa to. Akurát, že to bol taký úder, ktorý som nedostal ešte asi takýto kopanec, že ma vypolo a začalo mi to strevať cez hamstring až do achilovky, takže to bolo nepríjemné, pretože tá noha mi úplne stvrdla, hlavne v druhom kole som vlastne bol jedno nohy, sa dá povedať. Super tvrdý, viem, že aj tak ma natrefal, nečakal som toho. Aj dopredu mal ešte ten prvý úder, mal celkom dobrý, len nasledujúce už nemal potom čo čím prekvapiť. Čiže aj keď ma nejaký zaskočil tým prvým úderom, už potom som si to postražil, takže... Ale tvrdý borec, v druhom kole som myslel, že ho mám, dokázal sa z toho pozviechať. Tvrdý, vidno, že má niečo odzapasené, vidno, že ne každý 40 zápasí, takže asi to je taký naturálko. Rešpekt superovi určite. A ďakujem celej Handarene, ktorá prišla. Dali si so mnou ďakovačku. Super.